Když nemáte zubní pastu, tak stačí z ohniště vzít uhlíky dřevěný, nadrtit a tím popolem si vyčistíte zuby, takže si to dáte na prst. A jdete. To je, když není kartáček. Dá se to i nahradit solí. Tak. Tak jsem šně někde špinavý na obličeji? Jo. Mhm. Tady mám obecenstvo. Obecenstvo.